Ahojte lidi! My si vám zdravíme z kanálu Isket One a chtěli bychom vám to říct, Že jsme tady po tajmé. hledá nás speciální komando. No kde jsou? Kamera mám záběru. No tak kde můžou být ty kreténi? Jo? A kde je děda? Aspoň, že máme jednoho z nich. No ten na člověka moc nevypadá. Proč ho tady vězníme? A my jezdíme k... Státní policie! Co se tady stalo? Asi se převrátil kamion. Ohlásím to speciálnímu komandu. 158. Speciální komando, prosím. Havarie kamionu na D2. Hned jsme tam. Cože, jsou mi nějakou povědomí. To jsou oni. Druhý den o 16:00. Kde to jsme? Fakt? Kde to jsme? A kde je Jan? Tady jsem. Ona myslela toho staršího. Myslím tě opravit, ale mladšího. Aha, jo fakt. Hele, vy si nás... Jo fakt. Co to bylo? Natáčíš? Jo, natáčím. Všichni si lehně. A proč bychom to dělali? Tady je speciální komando, ale my jsme jinak teroristi a máme bouchačky, takže hned si sedněte. Po půl hodině. Takže budete pro mě pracovat a váš kamarád Janek bude mým rukojmím visícím na stěně. A proč máme pracovat? Dokdy? Od kdy nedostanu od někoho od vás 500 000 korun. To jako vážně? Kde jsou tolik? To na ně budu čekat i do smrti. Kde jsou? O týden později. Co to je? Co se to s vámi stalo? Proč? No, vypadáte nějak divně. Já? Aha, fakt. No nic. Šéfe, našel jsem přístroj, s tím změníte se opět na svého. Nic jsem ti nerozuměl. Zavolejte hovorců. Tenhle ten génius našel přístroj, s kterým se opět změníte zpět na svou podobu. Tak už tam buďme. O 5 minut později. Co se děje? Hele, pane, jste nějak tmavý. O půl minuty později. Přestaňte s tím. Co to děláte? Výsledek? Sakra, co to bylo? Přijde, téměř mě sní a pak zbudá všechno. Jako toto není normální. Sakra, už ani nejsem schopen se postavit. Co se to tam děje von? Disco stew. O pár minut. Práce neschopný disco stew. Nebojte se, já vás zachráním. Ach jo, to je tak těžké udělat tohle. To byl konec. Takhle se skončil ten náš menší hororový filmík. Bylo to trošku pomíchaný, ale děkujeme, že jste si hlédli toto video. Co to je? Disco Stew to dokončí. Děkujem, že jste si shlédli toto videjko. Nezapomeňte dát subscribe nebo odběr, like, koment. Nezapomeňte komentovat toto video
dejte na něho koment, pak ještě dejte like. Dejte pěkně like, ulajkujte ho a to je konec. Like pro Disco Stewa a jeho sexy nožky.